Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal ředitel nemocnic Zlínského kraje Radomír Maráček. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, nedávno vlastně proběhly na 30 odděleních nemocnice Zlínského kraje rekonkurzy primářů. 9 z primářů končí, někteří zůstali jako lékaři, jiní odešli. Mezi těmi, kteří končí, je i primář gynekologicko-porodnického oddělení Zdeněk Adamík, známá kapacita v oboru. Nahradit jej má Martin Trhlík, který přichází z fakultní nemocnice v Olomouci. Proč vlastně proběhly tady ty rekonkurzy a není to z vašeho pohledu plýtvání personálními kapacitami, kterých chybí ve zdravotnictví? Proběhly z toho důvodu, že ve Zlínském kraji z rozhodnutí valné hromady standardně probíhaly vždycky, nebo v určitém tom historickém horizontu, výběrová řízení na primáře. Bylo to v časovém období 6 let. A my jsme na základě, že potom i rozhodnutí valné hromady, která se rozhodla, že to nebude 6 let, ale 5 let, protože to vytvářelo určitou disharmonii v průběhu toho časového období. Takže my jsme standardně na základě opravdu rozhodnutí valné hromady tyto výběrová řízení vypsali. Týkalo se to nejenom že Zlínské nemocnice, ale i těch dalších 3 nemocnic. Potažmo můžu říct, že v rámci akciové společnosti tohle není nezbytné, že pokud by valná hromada takto nerozhodla, tak akciová společnost může obsazovat místa vedoucích pracovníků v podstatě libovolně, než jsme vázáni, že nějakými vyhláškami jako fakultní nemocnice, které na toto musí vypisovat výběrové řízení. Takže my jsme postupovali podle rozhodnutí valné hromady, výběrová řízení proběhla. Dá se říct, že v tuto chvíli opravdu už proběhla všechna, protože jsme ještě teď měli jedno jakoby nové výběrové řízení, které bylo z důvodu, že ten, který uspěl, že v tom dá se říct prvním kole, tak nakonec se rozhodl, že nemocnici opustí. K panu doktoru Adamíkovi, ano, určitě je to výborný odborník. Výběrové řízení, kde se účastnili oba dva, jak byste zmínila, pan doktora Truhlíka, tak tím odborným garantem, který se ho účastnil, byli oba dva hodnoceni na stejnou úroveň kvalitativně. Ten člověk, který tam vždycky přichází jako odborník, je pro nás tím garantem té kvality, že opravdu řekne ano, v oblasti toho daného oboru, ve kterém probíhá výběrové řízení, tak je ten člověk lepší, horší, že je schopen nebo není schopen, takže posuzuje odbornou kvalitu. Ten závěr byl ano, oba dva jsou prostě na té úrovni stejné nebo velmi podobné. Je trošku jiné jejich zaměření, že každý trošku směřuje k něčemu jinému, ale že ten výsledek je stejný. Tedy potom rozhodují ty manažerské schopnosti, že které z našeho pohledu jsou důležité řídit kolektiv. A vzhledem k tomu, že gynekologicko-porodnické oddělení je jedno z největších oddělení Zlínské nemocnice, tak ty další hlasy získal pan doktor Trhlík. Nicméně pan doktor Adamík neodchází. My jsme se spolu dohodli, že v nemocnici zůstane, bude tam nadále operovat a dokonce bude i v pozici manažera pro výuku, vědu a výzkum. To znamená, že bude organizovat, dá se říct, stáže mediků z lékařských fakult a bude se podílet na tom plánu, který my jsme už řekli, že budeme realizovat v loňském roce. To znamená, že chceme, aby Baťova nemocnice se stala výzkumnou organizací, aby tam probíhaly různé granty a výzkumné studie a podobné věci, aby lékaři, kteří tam pracují, měli možnost se i v oblasti vědy angažovat. Že to, co vy říkáte, že opravdu toho personálu není nadbytek a my chceme těm, kteří chtějí se v těchto věcech angažovat, tak to nabídnout, aby nemuseli odcházet do fakultních nemocnic, které jsou k tomu samozřejmě lépe vybavené, protože mají lékařskou fakultu, že mají univerzitu. Takže i to je ta cesta, kterou chceme volit. A s panem doktorem Adamíkem myslím, že tam našli velmi dobrou cestu, co osobně samotného zajímá, protože touto cestou on jako jeden z mála lékařů z Zlínské nemocnice už kráčel, takže pro ně je to věc, která je dobrá. Už za tu krátkou dobu stihl navštívit řadu podobných osob na podobných pozicích, to znamená manažerů, že pro vědu výzkum ve fakultních nemocnicích sešel se s rektorem děkany fakult v rámci Univerzity Tomáše Bati. Takže já myslím, že ho určitě Baťova nemocnice nestratí. A ta výběrová řízení podle některých primářů byla nedůstojná a jejich součástí byl i jakýsi psychologický test, údajně nestandardní. Proč? Byl to pracovně psychologický posudek vypracovaný, to znamená, byl to test, ano, byla to písemná forma. Důvod byl ten, že, jak už jsem řekl, primáři nebo vedou primáři jako označení, dá se říct, že ne úplně
správné, jsou to vedoucí lékaři. Primár se používá, že v českých zemích pro označení jakoby toho šéfa daného oddělení vede spoustu lidí a z našeho pohledu je důležité mít určité zmapování, že jeho osobních rysů, to znamená, jestli je schopen vést, ale současně i tyto testy nám ukazují jeho slabé stránky, silné stránky a potenciál rozvoje těchto lidí, protože my s nimi chceme dále pracovat, budeme dál, že pořádat, nebo budeme následně pořádat určité formy seminářů nebo koučování, aby tito lidé se ještě více vyvíjeli. Jestli je to nestandardní, tyto testy, když to řeknu, probíhají ve fakultních nemocnicích, probíhá třeba i v Uherském Hradišti, není to nic nestandardního. Řada soukromých firm to takové to má, protože chce vidět, že jestli ten člověk, kterého buď přijímá, že, nebo ho dosazuje na určitou pozici, splňuje ty požadavky na vedoucího zaměstnance. Takže i ty otázky, které tam byly, které já jsem že mohl vidět na začátku, jsou naprosto standardní a i já jsem něčím podobným, že když si v minulosti procházel, když si chtěli ověřit, jestli jsem schopen, že určité pozice řízení lidí. Probíhá to standardně i v jiných krajích? Jestli v jiných krajích probíhá, nevím. Tuto informaci nemám. Vím, že je to ve fakultních nemocnicích a Uherském Hradišti, ale nezjišťovali jsme, jestli jiné kraje takový ty postup mají. Neobáváte se odchodu dalšího personálu v souvislosti právě s těmi proběhlými výběrovými řízeními? Hovoří se o tom v médiích? Tak ono, když změníte vedoucího lékaře, to znamená primáře, tak a ten odejde, tak je samozřejmě možné, že s ním odejdou další lékaři, protože vždycky na tom oddělení mezi některými jsou vazby silnější, že mezi některými jsou menší. Pokud ten lékař odejde na nějaké blízké pracoviště, že kde se stane třeba primářem, tak může, že ty své jakoby v úvozovkách oblíbence, že sebou vzít. Nicméně ten, co přichází, bývá na tom podobně. To znamená, zase může mít na sebe navázáno další lékaře, které zase naopak, že přivede sebou. Takže když to zjednoduším, v případě výměny primářů se neobáváme, že by nám toto oddělení nějakým způsobem rozkolísalo. A už i ta naše historie, že která z hlediska těch některých výměn je více než půlroční, ukazuje, že ty oddělení se nedestabilizovala. Naopak už jsou signály, že ty oddělení budou posilovány, že na ty oddělení by měly do konce roku třeba přicházet další lékaři. Vy jste v médiích zmínil, že některá oddělení už se začala měnit k lepšímu. Která a jak? Tak je to obecné fungování, protože my jsme změnili charakter řízení, že jednotlivých primariátů více klademe důraz na to, aby ty oddělení opravdu fungovala správně z pohledu vykazování zdravotní péče, z pohledu nákladovosti, to znamená tak, aby léčili, aby to bylo samozřejmě zdravotně v pořádku, ale aby to nebylo plýtvání, že ty spotřeby materiálem. A současně chceme, že aby ta oddělení i v té zdravotní péči v kvalitě byla co nejvyšší, že jdeme cestou akreditace, to znamená opravdu standardizace těch postupů, chceme určitě guideline a bavíme se i o tom, aby lékaři se prezentovali, že opravdu jsou dobří a my budeme mít tu jistotu, že kvalitativně pracují. Pokud mám být konkrétní, tak asi největší radost nám v současné době dělá urologické oddělení a jeho nový primář. Vy jste zmínil tu ekonomiku. Krajské nemocnice po prvním půlroce jsou téměř ve 100 milionovém plusu. Čím to je, že najednou se daří takto hospodařit v černých číslech? Tak já musím říct, že ten pozitivní trend už tady byl delší dobu, už v podstatě od roku 2014. Nemocnice se zvedaly s výjimkou Uherského Hradiště, že která byla ekonomicky na tom lépe i v předchozím období, takže ty pozitivní plusy už tam byly. A teď ten, dá se říct, ten dramatický skok, že protože ono to za 1,7 může skoro 115 milionů korun, takže ono to opravdu pokračuje dál. Je dán z mého pohledu tím, že opravdu se zabýváme nákupy, společnými nákupy. Využili jsme toho, že jsme dneska personální holding a že řadu věcí můžeme nakupovat společně a určitě je velký rozdíl, jestli třeba tady, že vsetínská nemocnice, která má obrady zjednoduším, že 500 milionů korun, nakupuje věci a pak, když to nakupuje celý holding, který dohromady má obrat přes 4 miliardy. Že pro ty firmy je to mnohem zajímavější a my díky toho dosahujeme lepších cen. Ale současně se díváme na provozní věci, že snažíme se opravdu, aby jsme věci, které nemusíme dělat v každé nemocnici, dělali jenom někde a tím také šetřili. Takže je to to, že díváme se na ten provoz jinak, snažíme se nakupovat levněji, zefektivňujeme ty procesy, které tam jsou, budeme v tom nadále pokračovat a to nám umožňuje opravdu to, že ta ekonomika je dobrá a to si myslím, že je dobrá zpráva i pro pacienty, že protože nemocnice, které jsou ztrátové, tak potom šetří, že jo,
zjednodušeně na toaletním papíru, protože už na nic jiného nemají a ty, které jsou ziskové, tak si mohou dovolit, že potom i ten komfort opravdu nabízet pacientům a samozřejmě, že poskytovat tu péči, kterou mají. A předpokládám, že tady tyto peníze, které vy ušetříte, budou zpátky investovány právě do rozvoje toho zdravotnictví. Jaké investice tedy připravujete? Na Vsetíně se chystá dokončení interního pavilonu. Co dále se chystá? Hovoří se o nové nemocnici, která by možná měla stát v Malenovicích. Toto téma, prosím, si ještě nechme na další otázku. Zkusme se zaměřit na další investice plánované. Změnila se Vsetínskou nemocnici, ano, letos dokončí výstavba interního pavilonu a my následně budeme pracovat na určité přehodnocení pavilonu pro chirurgii, který je v rámci generálu naplánován, ale myslíme si, že ho budeme muset trošku upravit, protože i za tu dobu, že se změnily požadavky medicíny, díváme se i na to krajské zdravotnictví trošku jinak, takže na ten projekt se podíváme. A kdy se začne realizovat, tuto chvíli nejsem schopný říct, protože to bude i záviset na demolici stávající budovy interny, která je v tom místě, kde ten nový chirurgický pavilon má vyrůst, a na tom, že kdo ho bude platit, což znamená investor, to je Zlínský kraj. Takže, ale ten plán určitě by měl být velmi krátký, protože současné podmínky, některé třeba, že třeba když zmíním ambulance chirurgického oddělení, není vůbec vyhovující a musíme opravdu rychle pracovat na tom, aby ty podmínky se zlepšily. Co se týká Uhersko-Hradišťské nemocnice, tak tam po to, když se postavil, že blok chirurgických oborů se dokončuje v podstatě velmi podobně, také interní pavilon, který bude otevřený v podobné době jako tady tento vsetínský a následně potom se bude opravovat budova pro oddělení plícní, neurologii a rehabilitaci, tam těch kroků je celá řada. Kroměřížské nemocnici v současné době se staví budova, již asi tou hlavní součástí magnetická rezonance, ale budou tam i ambulance a v následné době my se budeme bavit o tom, že tam jsou zase takovou chvilovou patou operační sály, které by se měly řešit zase v co nejkratší době, aby ta nemocnice mohla být kvalitativně lepší. Ve Zlínské nemocnici, právě z důvodu, co byste řekla, že by mohla být nová nemocnice, my budeme muset velmi dobře přehodnocovat investice, protože pokud bychom v horizontu, že 4-5 let ten areál opouštěli z hlediska, že těch hlavních činností z akutní medicíny, tak si nemůžeme dovolit tam dneska zásadně investovat, že s výhledem 20 let, protože by to nebylo hospodárné. To znamená, my budeme muset opravdu dobře zvažovat, které investice budeme realizovat, které ne. Ale to, že je budeme realizovat, je jasné, protože některé jsou v takovém stavu, že je nemůžeme dále udržovat v chodu 5 let, protože nesplňují ty požadavky, třeba některé i hygienické, nebo některé právní a některé ty logistické, že aby prostě o ty pacienty bylo opravdu dobře postaráno. Ta nová Zlínská nemocnice, jak už jsem tady naznačila, by mohla stát v Malenovicích, nicméně je tam v tom místě, kde by ta nemocnice mohla stát, je asi 50 majitelů pozemků a pokud se kraj nedohodne s těmi majiteli pozemků, tak pořád je varianta, že by ta nová nemocnice mohla stát právě ve stávajícím areálu. Proč jste vybrali, nebo proč právě Malenovice? Z mého pohledu, já jsem nevybíral, že vybíral kraj, ale pokud my jsme se bavili o tom, jakým způsobem dále řešit zdravotnictví, že ve Zlínském kraji nebo ve Zlíně, tak byla to první cesta postavit monoblok, to znamená jednu budovu, ve které budou opravdu všechny akutní obory. Ty důvody jsou celkem jednoznačné, že když je to v jedné budově, jsou kratší vzdálenosti, lépe se dá organizovat logistika, je to pro pacienta příjemnější, že nemusí někde přejíždět potenciálně venkem, že nebo nějakými koridory, ale jednoduše přejíždí výtahy, je to všechno poblíž, mohou se k němu lépe scházet různí odborníci, když má, že problém, který se týká více oborů, což v případě Baťovy nemusí tak bývá, že přece tam sváží traumata, sváží se tam pacienti, že po akutních příhodách srdečních, že mozkových, ale dominuje tam i onkologie, že, což je také samozřejmě akutní obor. Takže důležité by to byl monoblok a když jsme se bavili o tom jeho umístění, tak dnes, že se staví nemocnice většinou na kraji města, staví se v blízkosti dálnice, v blízkosti železničního spojení, že, nebo i letiš dokonce, že aby opravdu ta logistika byla co nejlepší. Podobně jako obchodní centra, že je to velmi podobné, také se, že obchodní centra nestaví v centru města, kde je problémy s parkováním, že s dostupností, ale na krajích města a právě u tady těchto center, že vznikají i nemocnice, protože se to i nabízí, že tam, kde chodí nejvíce lidí, což dneska jsou obchodní centra,
byť třeba mi se to úplně nelíbí, abych byl třeba raději, kdyby ty centra měst, že zase užila zpátky, kde se dřív chodilo do obchůdku, že já žil to svým životem, dneska se to přesouvalo těch obchodních center, ale takový je prostě taková doba. A stejně tak, že i nemocnice potřebuje, prostě potřebuje být v místě, kde je dostatek parkovací plochy, kde se dobře dostane, že kde bude stát prostě v kolonách, když potřebuje rychle do ní přijet, že bude jednoduchá dostupnost a rozvoj. To je to, co v současném místě, kde stojí Baťova nemocnice, my nevidíme, je ten prostor, který je uzavřený, že na jedné straně prudkým svahem, na druhé straně řekou, pak cestou, je prostě už se nemáme kam rozvíjet. To místo je opravdu plné a pokud my tam budeme muset nakonec postavit ten nový monoblok, tak budeme muset i bourat, že budeme muset několik budov zbourat, abychom tam vůbec ten nový monoblok mohli postavit. Je vůbec reálné dohodnout se s téměř 50 majiteli pozemků v tom místě, kde by ta nemocnice v Malenovicích měla stát? Jestli je to reálné, já si myslím, že je to reálné a když to neskusíte, tak se nedozvíte, jestli to možné je, takže myslím, že stojí za to se o to pokusit a ten výsledek si myslím, že bude znám velmi brzo a pan hejtman, že který tady tento proces nastartoval, je v tom optimistický a já si myslím, že když to vezmu jinak, ty informace, které mám, tak někteří z těch vlastníků třeba nesouhlasili s prodejem z důvodu, že tam mělo vzniknout nějaké obchodní centrum další a podobné věci, ale když se dozvěděli, že by to mohla stát nová nemocnice, která bude sloužit, že 600 tisícům obyvatel, protože takto ona bude koncipována, nebude to nemocnice jenom pro Zlín, ale pro celý kraj, tak řada z nich to vnímá úplně jinak a myslím, že já, kdybych vlastnil pozemek, který bezprostředně nepoužívám, že protože stavět se tam nedá jakoby vlastní domek, že tak je to nějaké užití jiné, tak mít prostě na svém pozemku původním něco takového, co tady bude sloužit desítky let všem lidem, pro některé může být velmi zajímavé, si myslím. Ta investice by se měla vyžádat zhruba 6 miliard korun. Kdy by mohla ta nemocnice v tom lepším případě stát? Tak ta nejoptimističtější čas je 4 roky. Myslím, že reálné se můžeme bavit kolem 5 let, že by nemocnice mohla být otevřena. V jaké fázi je aktuálně fúze krajských nemocnic? Tak fúze se měla řešit na předposledním zastupitelstvu, které bylo v červnu. Tam bylo rozhodnuto, že bude z programu stažena. To znamená, je to teď ve fázi, jestli na další zastupitelstvo bude znovu tento bod zařazen do programu nebo nebude. Takže je pozastavena z mého pohledu. Co by měla přinést? Fúze, když vezmu z pohledu pacienta, by měla přinést ještě zvýšení kvality zdravotní péče, protože fúze nám umožní to, abychom opravdu optimalizovali zdravotní výkony, které v jednotlivých nemocnicích se budou provádět. Zjednodušeně říkáme, tam, kde se něco provádí v malých počtech, tak to není většinou kvalitativně úplně dobré, protože to, abyste ten výkon, že je to operace nebo diagnostický výkon provedli dobře, tak ho musíte dělat v určité frekvenci. Jsou k tomu dneska i data, že, které říkají, jaký minimální počet výkonů by měl dělat dané pracoviště, daný lékař, aby byla ta jistota, že ten výkon bude provedený s nejmenšími komplikacemi. Zase komplikace bývají, že nemůžeme říct, že když uděláme tuto změnu, že nebudeme nikdy žádné komplikace, že se nic nestane. Zdravotnictví je i o komplikacích, že každý z nás je trošku jiný a lékaře často překvapí, že ten vnitřek, jaký někdo má, jak má uspořádány ten svůj systém třeba cévní, že který je naprosto jiný a pak třeba dojde k těm komplikacím. Takže to je to, co my chceme nabídnout. Chceme současně nabídnout lékařům, že třeba i vyšší erudici, protože v těch menších nemocnicích se nejsou schopni dostat takové množství diagnóz, jako je v těch nemocnicích velkých, potažmo potom té akutní nemocnici. Znamená vytvořit tu možnost souběhu, že pracovat jak v té malé nemocnici, pracovat v té nové velké, že nebo v té stávající. A opravdu vytvořit tady systém, který bude plně funkční a kde bude jasně vědět i každý, že z obyvatel Zlínského kraje, když má nějaký problém, takže bude směřován do té nemocnice, vše akutní, když to bude něco jiného, bude té, tam bude doléčen, prostě tam bude připravován, tam bude diagnostikován, aby se vytvořil opravdu velmi logisticky dokonalý systém společně se záchrannou službou, že a i když se bavíme i s určitou sítí ambulancí, že které by měly nebo by měly se obnovit jejich činnost třeba v těch periferních oblastech, aby ta dostupnost péče na jedné straně byla bližší, že z hlediska té jednoduché péče, protože ta akutní, že v řadě případů se těm lidem bude vzdalovat, protože bude centralizována do toho nového objektu. Kritici tvrdí, že to ohrozí autonomitu těch malých nemocnic. Je to pravda už jenom velmi krátce? Není to pravda. Nemocnice nezaniknou, nemocnice zůstanou, pořád se budou jmenovat nemocnicemi.
ta fúze je věcí, dá se říct, právně obchodní, že ztratí akorát svou jakoby právní identitu, ale ne takovou, že nemoci se prostě nezmizí a nadále bude a pořád budou moct zaměstnanci říkat, že jsou zaměstnanci Vsetínské nemocnice, Kroměřížské nemocnice, kde budou muset říkat, že jsou zaměstnanci, nevím, nemocnic Zlínského kraje nebo něčeho podobného. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Radomír Maráček. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Na viděnou.